Testujeme pneumatiky, ne naše řidiče. Sponzorem programu je výrobce pneumatik Continental Baru. Pneumatiky Continental. Na léto připraven. Doprava. Na příjezdu do Brna z Prahy čekejte silný provoz. Provozu tam už nic nebrání, brzdí se ale na 181. kilometru a zdržíte se do 10 minut. Na silnici 35 opatrně na výjezdu z Mohelnice do Moravské Třebové. Na začátku Mohelnického kolce stojí kamion a silnici 11 z Bruntálu do Opavy je za Horním Benešovem ucpaná, za motorstem Kukačka uvízl kamion. To byly zprávy, s vámi je opět Dalibor a Radí. Je 7 hodin 4 minuty, posloucháte Vinylové ráno. Na dvojce dnes teda speciální v unikátním i složení, i technickém tady vybavení přípravách, takže se trošičku omlouváme za to, anebo vlastně neomlouváme, já s toho mám radost, že se to prostě nepovede, něco se nepustí, nebude se ta deska zadrhne, tak se to prostě přihodí. Já doufám, že i vy všichni, kteří vůbec nemáte doma gramofon, nepouštíte si desky, to ta doba vás třeba úplně minula, a nebo jste ve věku, když jste ani nemohli mít, tak že vás to zaujíme a že třeba trochu zkusíte zamyslet nad tím, co to znamenalo, že deska měla 22 minut, pak jste se museli zvednout, tý otočit a pak zase 22 minut, víc je tam toho nevešlo. Mluvená slova a divadelní hry byly na 3, na 4 desky, opery, klasicky to jsou 4, nebo 3 nebo 4 desky byly opery, že se to nedalo poslouchat kontinuálně. Že třeba se ta hudba tenkrát skládala tak, že ti, kdo věděli, že to budou vydávat na deskách, to mělo dramaturgii. Ta první píseň musela být vždycky zásadní, třeba na Queenech in the Works byla první Radio Gaga. Konec té první strany, té strany A, byl takový, aby vás to nalákalo na tu stranu B. A na straně B potom bylo velké finále. To potom to CDčko už mělo jenom kontinuitu, takže tam to nešlo. No, ale je pravda, že v té gramofonové desce máte pocit, že držíte kus hmoty, že opravdu tu hudbu nebo ten záznam fyzicky držíte, protože dnes v případě nějakých sdílených různých webů a já nevím, platform nejrůznějších, už to nemáte tak hmatatelně, tak v té desce to všechno je zhmotněno. 7-5, nějaká žilka. Ranní dvojka na vinyl. Mrazivé a modravé obrysy mraku.